It's all about humanity. About humanity. Nekecej a doplň inkou v tiskárně, jo. Už máme... Ty vole, taky jo. Bez znaku. Takže jít nám před... Pojď, máš tady mezeru. Ty jsi fakt mentál, vole. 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 Nemá je to kdo naučit. Respektive tedy je to metodicky strašně složitá věc. Třeba u koní Převalského to je mnohem jednodušší. Druhá věc je vlastně ještě, že je musí... Tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel
to jenom bojím, že tady jednou vyjede auto proti mně. I feel